Pavle, jak dlouho má Slavia basketbalový tým? Měla. Ve Slavii basketbal fungoval dlouhou dobu, ale bohužel někdy uprostřed 90. let se to rozpadlo. Od té doby tam basketbal nebyl. A právě zhruba před 2 lety se rozhodla parta lidí, že tenhle projekt zrestartuje, že znovu obnoví basketbal na Slavii. A v tu chvíli vlastně jsem byl osloven já, když jsem skončil tehdy na začátku covidu v Nymburce. A řekli mi a oslovili mě s takovou, jak se říká, nabídkou, která se nedá odmítnout. A ta byla, jestli se ti bude chtít, tak pojď ještě hrát, ale zároveň můžeš řídit celou sportovní složku ve Slavii v basketu. A jelikož jsem si v tu chvíli myslel, že v tom basketbalovém prostředí úplně nezůstanu, že nedostanu příležitost dělat to na místě, kde si budu moct věci dělat dostatečně po svém, tak tady mi to bylo umožněno, takže mě to láká a jsem rád, že jsme za ty 2 roky ušli kus cesty a že už i Petr Svěcený ode dneška ví, že na basket je i na Slavii. Sledujte kanály O2 TV Sport, kde najdete další zajímavé ukázky a rozhovory.